Jsi šel z toho? Ne. Plus minus jednu hodinu. Takže to bylo pro tu. Ne, já jsem měl to. Tak, jsou ty věce, že ne? Jestli já ti budu nadávat? Mně ne. Tobě. Ančo. Co tady děláš? Nic. Co to by? Hlavně ty. Šimra, bych je nechal, chce a se odpočinul. To je příjemné. Kadelka. Víď, kamírka, víď. Thank you.
No zkuste, jestli už tam někdo šel, tak se zkuste zeptat. Kam šel? Tam do těch dveří, tam vedle vás, nalevo. Tam přímo, jak je ta přeníka. Thank you.